V Montrealu dospělo do semifinále mezinárodní mistrovství Kanady v tenise. V první semifinálové dvojici se setkala nasazená jednička Ivan Lendl a trojka André Agassi. Lendl stejně jako ve všech vzájemných dosavadních zápasech zvítězil, tentokrát ve třech setech 6-2, 3-6, 6-4. Ve finále čeká Lendla John McEnroe, který zdolal Bergera rovněž ve třech setech.